Tak dneska zase nový video a jak jste poznali, oranžová zeď, to znamená stavba nového kola a dneska je to něco, na co jsem se už dlouho těšil, takže pojďme na to. Oh man, Jakub Wenzel! Je to docela chvilka, co jsem stavěl vlastně nový freeridový kolo a nedlouho potom se u mě doma objevila tahle krabice, takže mám zase něco nového na stavění a jak jsem říkal, fakt se na tohle těším, je to něco, na co jsem dlouho čekal, takže pojďme na to, protože já už se těším a nemůžu se dočkat, až vám ukážu, co to bude tentokrát. Já už samozřejmě vím, co tam je, takže nějakou přípravu už jsem si udělal předtím. Tak jo, pojďme na to. Tak tady to je. Tohle kolo budu stavit dneska. Je to enduro, je to úplně z brusu nový model od Rose Bikes, Ruth Miller. Tohle kolo je teda endurko, 29. 150 mm zdvih a vlastně, jestli si pamatujete to enduro, na kterém jsem jezdil doteďka, takový to šedivo-modrý, tak to byl vlastně starý Ruth Miller, takže tohle je vlastně nástupce toho kola. Je to kompletně změněný a musím říct, že jsem z toho fakt nadšený. Tahle barva se jmenuje Miami Ice, je to jedna ze tří barev, ve kterých se to nabízí. A tuhle jsem zvolil, protože si myslím, že je to fakt výrazný a že to bude super na videa, na fotky. A musím říct, že v reálu to vypadá fakt perfektní. Jinak u toho Endura, jako vždycky, jsem si musel udělat takovou přípravu předtím, než jsem začal tuhle stavbu. Nechal jsem si protáhnout brzdy a nechal jsem si tam dát kliky a střed, protože to jsou věci, na které nemám doma nářadí. Takže zajel jsem do Crab Cycles a tam jsme tohle to pořešili. Další bude vidlice. Na tohle kolo půjde samozřejmě RST-čko, model Rogue 110, to znamená, je to vlastně boostová vidlice na ten už nový rozměr náb. Takže tohle je 150 mm zdvih, stejně jako rám. S touhle vidlí. Mám už super zkušenosti, už jsem na ní jezdil v minulosti. Na druhé straně budou řídítka s představcem. Tohle je vlastně stejný představec, jaký jezdím na dirťáku i na freeridovém kole, jmenuje se Crossfire, 35 mm dlouhý. A tady na tom kole mám připravený karbonový řídítka, který se jmenují Black Ace. 30 mm vysoký, naprosto perfektně vypadající. Jo, minule mi někdo psal, kde je vazelína, tak samozřejmě to i mažu, ale do videa se přece jenom všechno nedostane, aby to nemělo hodinu a půl. Takže tady je důkaz vidli namazat předtím, než ji tam hodím. Takže jo, vidle, představec, řídítka jsou tam připravený. Už teďka si myslím, že to vypadá fakt super a nemůžu se dočkat, až to bude hotový. Takže pojďme dál. Teďka se asi přesunu dozadu, dám tam přehazku, tak abych si tam potom mohl připravit vlastně kola. Takže teďka kola, samozřejmě Alex Rims jako vždycky. Vlastně tohle to bude jediná věc, kterou budu používat už použitou, protože vzhledem k té situaci teďka celosvětový některé dodávky se trošku zpozdily. Takže nemám teďka žádný nový kola na to, ale na těchto už jsem jezdil asi 3/4 roku, dostali docela zabrat a jsou pořád jako nový, takže pojďme připravit tohle.
zatím budu používat duše. Do budoucna si na to hodím bez dušáky, ale teďka je nemám, takže dáme duše. Co se týče plášťů, tak pochopitelně Michelin vepředu. Budu mít ten Wild AM. AM jakože All Mountain. 2.35. A vzadu ten Force, který je trošku hladší, takovej rychlejší plášť. Takže pro mě je docela ideální kombinace těch dvou plášťů na takovýhle trailový lehčí enduro ježdění. No jinak vždycky jsem chtěl vyzkoušet nandavat pláště, jako to dělá Sam Pilgrim, jestli někdo sleduje jeho videa, takže pojďme to zkusit, no, jsem na to zvědavej, docela by mi to ušetřilo čas. Ale jak jsem čekal, no, je to asi trošku podvrh, anebo špatná technika hodu, takže zkusím na tom ještě do příště zapracovat. Takže teďka to tam dám asi klasicky po staru. Tohle je vždycky dobrý moment, takový ten, když se tam dávají ty kola, když už to prostě začne fakt vypadat jako kompletní kolo. Ne. Proč? Zase dal ten plášť v obráceně. Tak jo, takže jsem zase o krok dál. Brzdy jsou tam a teď něco musím udělat tady s tím bordelem. Samozřejmě, jeden bovden je na přehazovačku a druhej je na teleskopickou sedlovku, takže pojďme se pustit do tohohle. Tak řekl bych, že se pomalu blížím do finiše. V podstatě mi zbývá teda gripy, sedlo, pedály a řetěz a pak samozřejmě to všechno nějak dotáhnout do konce a doladit, což zase bude trvat určitě nějakou dobu. Takže teďka gripy. Fun, stejně jako celý ten kokpit. Tohle by měla být docela rychlovka. Ty lock-on gripy, které jsou prostě jenom na imbus. Největší pohoda. Jinak, kdyby vás zajímalo nějaký podrobný popis nebo kompletní popis těch komponentů, tak bude to pod videem v popisku, kde si budete moct přečíst, co všechno na tom kole, každý komponent vám tam nechám nějaký seznam nebo něco takového. Tak gripy, takže teď pedály, taky fun, fundamentál. Tohle jsou vlastně stejný pedály, jako mám na tom freeridovém kole. Na dirťáku vozím trošku jinačí, které jsou nižší, ale tady mám zase rád na tom enduro, když mají trošku větší ten concave, takový to větší prohnutí, což u těch nízkých pedálů v podstatě moc nejde, takže tyhle ty suprově držej, zvlášť, že člověk pak prostě šlapé přes kořeny nebo něco takového, tak tam je to fakt potřeba na dirťáku, to tolik třeba potřeba není. Tak jo, poslední taková velká věc bude sedlo, taky od Fanu, vlastně, takže to bude sedlovka, sedlo, Fan. Na to si to sundám dolů, protože se to bude líp dělat. Bych to měl mega vysoko. Tak jo, já už to mám nahrubo všechno v podstatě hotový. Ještě mi chybí tam dát řetěz, poštelovat přehazovačku a všechno to nastavit, podotahovat a připravit si. Takže teďka bych to utnul a ukážu vám až ten finální produkt.
Tak jo, tohle je teda moje nový enduro Rose Bikes Ruth Miller. A musím říct, že jsem fakt nadšenej z toho, jak to celý dopadlo. To kolo je naprosto geniální. Já už jsem měl možnost jezdit před nějakou dobou na prototypu, takže už vím, co čekat a fakt se na to těším, až pro vás udělám nějaký videa na tomhle kole. Taky jsem před nějakou dobou mluvil o tom, že bych rád zkusil nějaký enduro závody, takže pokud na to dojde, a zatím to vypadá, že by enduro závody měly probíhat letošní rok, tak tohle bude kolo, na kterým bych se do těch závodů pustil. Určitě se budu těšit na vaše komentáře, napište mi, co si o kole myslíte, jak se vám líbilo video, a já se budu těšit příště na viděnou. Mějte se pěkně, čus!